Komise pro sport a volný čas ve spolupráci s městem Štětí vyhlašuje veřejnou anketu Sportovec roku 2017 města Štětí. Jednotlivé kluby a oddíly nominovaly své zástupce v několika kategoriích. Jestli má některý z uvedených sportovců, kolektivů nebo trenérů vaše sympatie, dejte jim svůj hlas hlasovat mohou pomocí anketních lízků, které se mohou vyzvednout na informačním centru a nebo prostřednictvím webové aplikace na stránkách města. Tak hlasování začalo od 1. A 2. a bude ukončeno posledním dnem kalendářního měsíce února. Následně bude provedeno vyhodnocení této, tohoto hlasování a nominanti budou oceněni a vyhlášeni, tuším, že někdy v půlce, v půlce dubna v městském kyně ve Štětí za účasti představitelů města, sportovců a doufáme, že budeme moci tam přivítat i nějakou významnou sportovní osobnost České republiky. Cílem vyhlašování sportovců je podpořit veškeré aktivity v oblasti tělovýchovy a sportu ve městě. Hlasovat lze pouze jedenkrát a je možné přidělit vždy jeden preferenční hlas v dané kategorii. Podpořte anketu svým hlasem i vy, ať mohou být nominanti náležitě oceněni.